Nová bytová výstavba v Brně Líšní způsobuje nejenom zahuštění zdejšího okolí, ale je i příčinou dopravních komplikací. Úřad městské části Brno Líšeň připravuje v souvislosti s dopravou hned několik projektů. Ty by měly vyřešit nejenom problematickou křižovatku na ulici Sedláčkova, ale i zvýšit bezpečnost na frekventovaných přechodech pro chodce nebo vytvořit zelený odlučňovací pás. Více nám k tomu řekl druhý místostarosta Josef Sedláček. V současné době připravuje městská část několik projektů v oblasti dopravy a samozřejmě jedním z nich je i řešení dopravní situace na křižovatce ulic Jerovnická a Sedláčkova. Původní plán vybudování světelné křižovatky se ukázal po širší diskuzi a po diskuzi s odborem dopravy jako nerealizovatelný a velice nákladný. Proto jsme museli přistoupit k jinému řešení, které předpokládá vytvoření odbočovacích pruhů a zvýšení propustnosti křižovatky asi 9x. Realizace projektu bude probíhat během prázdninových měsíců tak, aby od září už byla tato dopravní situace vyřešena. Další projekt v oblasti dopravy se týká preventivního opatření. Součástí tohoto projektu je vybudování osvětlení přechodu pro chodce, omezení rychlosti a snížení počtu jízdních pruhů. V součinnosti s magistrátem města Brna momentálně městská část připravuje i projekt výsadby izolační zeleně na ulici Jedovnická, Horníkova a Novolíšenská. Hlavním záměrem je zamezení prašnosti a hluku z těchto hlavních komunikací. Předpokládaná realizace projektu se plánuje na jaro roku 2012.